Ahoj váš přátelé, já vás vítám u čtvrtého pokračování z příběhového DLC Last Train Home. A jdeme se podívat dneska na houpačku. A evidentně to bude jako na houpačce. Co se týče příběhu, vesničanům jsme pomáhali kde se dalo, ale tohle byla divočina. Nejdřív jsme se ztratili a kvůli tomu pochodovali celou noc, během které jsme narazili i na stvůrcu z bájí a legend Baba Yaga, že by? A když jsme pak konečně čelili brudým, sotva jsme se už drželi na nohou. Nemá to chybu? Příběhová četa se nám tentokrát skládá. S Jiřího Kukačky, který drží pušku typu 38, Ladislav poživil kulomečík, takže budu jak ryba ve vodě, aspoň doufám, puškohled a ostřelovače máme konečně. Nemáme teda tichý režim, nikdo nemá tím. Každopádně, vítejte, usaďte se, bude to zase epické a dobrodružné. Zoltán je velice, velice dobrý vypravěč. Tak pojď, Zoltáne. Tak se ukáž, houpačko. Kloužili jsme se už hodiny a po vesnici nebylo ani vidu, ani slechu. Poživil se pořád, ptal, jestli už tam budeme. A Kukačka zase sliboval, že tam už opravdu skoro jsme. Jarábková je už chtěla oba zaškrtit. A do toho jsme ještě neustále slyšeli vytí. Hej. OK, ale tak jakoby koukám i nás šest, takže to vypadá se na slušnou řežbu. Dostaň se do vesnice. Po vesnici ani stopy. No počkej, tohle nebude jednoduchý, musíme držet nějakou formaci. A kulomečík a hlavně potom využít. Tady máme medika. Ano, pane. 8, ok. Zajistit objekty, pozice, cíle, to je pěkný počasí, fakt to vypadá kouzelně. Ta fakt to jde přibližovat víc, než to šlo v té originální hře. To víš. Vlci. A to by nám nemělo dělat žádný problém. Naopak, my se takhle budeme krýt. Šup. Počuvám. Tuto to půjde. No si myslím. Tak pojď. Bez šance. Milosrdný bože, chraň ty vlky. Ne. To nemůžem. Ale můžeš. Ano. Neboj se, teď jenom prší. Jo, fakt je to přiblížení daleko větší, lepší. Ano, pane. Bych to nejradši hrál takhle, ale nevidíš na krok. Prostě takhle komand nemusíme dneska. Klid. Co je, strom padlej? Rozumím. Další strom padlej? To jsou nějaký fígle, ne? Nechajte to na mě. No počkej. Mením pozíciu. Zbytek udělá tohle. Já nehodlám tady riskovat nějaký. Merik to veme. Připravený. Presouvám se. Já jsem nerozložil kulomečík, já jsem dobrý ondrák. Pauza. Léčka jak blázen. Nikdo nic? OK. Připravený. Divný, ale dobře. Valíme. Už idem. Ano. Tady budeme potřebovat sadu, kterou nemáme. To asi určitě ne, ale tady když bychom takhle prošli někudy. Postarám se o to. Projdem. Ale můžeme možná i potom, ne? Ne, já si potom tak, tady jsme to obešli. Náhle jsme zaslechli krvelačné zavití a v tom se před námi objevil obrovitánský vlk. Pořádný hova. Červený čepeček jsme sice nikdo neměli, ale vlkovi se i tak na nás očividně zbíhaly sliny. aj, karamba, tak počkej, no tady jsem teda docela blbý, jako jsem teď tady zrovna, sakra. No nic, tak tady asi jakoby semle. A kulomečík, no, co nejvíc. Radikál. A jestli tam máme ještě nějaký granát? Jsem připravená. Ale máš tu, ne, smrtící, zóna smrti, ne, to je zóna smrti. Mohla bys jí dát. Dej zónu smrti. Tak, měli bychom jít teď podle mě celkem v cajku. Připraven. Ty bys mohl jít sem. Ty bys mohl jít. Bych chtěl někoho, aby trošku jako poskytnul to krytí, no, ale... Pojď. Bum. No. Dobře. Teď to jsou jenom vlcí, to přece naší legii nemůže vůbec tady to přece nějakým způsobem vyobtěžovat. Jdeme. Ty to taky rozlož. Zónu smrti. Ano. Presouvám se. Je tady cajk všechno, doufám. Okay. Jdeme přes most. Elita. Vyrážám.
Počkej. Nepriateľ. Ha. To tak nejde. To... Dohliadnem na to. Rozstřílej to, ne? Tak to rozstřílej těch nábojů, není to škoda? Tak, okej. Okay. Kam půjdeme? Radši sem, ne? Tady by totiž podle mě něco mohlo být. Já si takhle vemu fokusa. Aha. Další vlčiska. Kam jdete? Bastardi psí. Hledám kryt. Pojď. Oči na šťopkách. Nepřítele. To je nějaký nesmysl, já nevím koho. Aha. Overím pozici. To je zase nějaký vlk jak hovado. Tak počkej, okej. Tuto to půjde. Zóna smrti. Rozkladám. Dělej, rozkládej. Tak tu koksal, to je fakt obrovský. No, psisko ošklivý, ale tady nám chcípá medic. Docela těžce. Můžeš se vylečit sám? Můžeš. No, ale v pohodě jako. Ale ty buď já i další. Sunejte je! Zase myšli po něm. Nepřítel! Koksol těch tam je. Taková vlčí smečka, dělej ten medic jako. Kok jsem to docela jako dostává, protože je to nejdůležitější součást naší. Já jsem to trošku blbě rozložil, uznávám, ale hej. Dobrý. Nechám pokojený do vesnice, Mením pozici. Psisko jednou vošklí, počkej, tady nějaká mrtvola nebo něco. Raněný člověk! Oni ho pokousali ti vlci. Oživit. Ne. Jak ne? Ne. Jak ne? Medic? Jak to mám udělat? No jak asi, no jakože ho vemeš lékárničku a prostě ho oživit. Ale on je možná mrtvý, ale to proč by nám... Proč by nám takhle byl zvýrazněnej zase? Jde se na to. Ne. Rozkazy? Nemůžu s ním ani mluvit, ale to je divný. Ano. Proč bliká teda? Možná jsem měl zachránit jako vedlejší quest nebo tak něco a zlíhnul jsem. Rozumím. Je to možný, no tak bohužel s ním nic neudělám. Postarám se o to. Tak, tady se dostane do vespečky, co je tady. Co je tady. Ano, pane. Nic tu neponechejte, všechno prozkoumejte. No, ale tady je jako nějaká chýša. Už jdem. No, tady měla by vesnice. Podle map. Říkal Fučík, nebo kukačka. Nakonec jsme do té vesnice šli celou noc. Rudí očividně svěřili zásobování do rukou někoho kompetentního, takže by pouhá sabotáž nestačila. Trvalo nám, než jsme k té vesnici našli i vesničana. Pracoval zrovna na poli. Byl jen kost a kůže. Neduživý a málo oblečený na takové počasí. A rudí na té vesnici parazitovali víc než vlci. Aha. Zachrání 4 vesničany, zabij ruského důstojníka a zničí 12. To zničí 2 nákladňáky, když nemám granát? To je celkem ostrá výzva. Neříkám nic. Rozkazy, pane. OK, takže bychom mohli první obsadit tady Vyžicu. Poslouchám, pane. Tím začneme. Ano, pane. Tím získáme nějaký strategický přehled. Aňu, paně, hotovo, paně. Poslouchám. Jak nepřítel, ty bude nepřítel, fakt že jo. Ale to jsou, jo, zachraň ty lidi, jasný. Tady taky. Vy tady masakrujete dělníky na poli, jo. Hamba vám. Dle rozkazu, na stealtha. Zkusíme to, dáme tomu šanci. Ano, pane. Tady bychom se celkem měli podle mě jako slušně schovat. Nemohl si nic vidět. Tak, potřebuji nějakého ticho šlapa, stůj. Což je kdo? Rozkazy. To nejsi, ty jsi. Oddělíme ho od skupiny. A ještě jsem viděl druhýho. Tak, tady ty dva máme, pěkně. Tak, vás dva, já potřebuji dostat semhle. A semhle. Ha! Ideální stav, ty jdi na tohodle. Tyš. Nemáš zač? Synku.
Těžká je účast, znáš li. A půjdeš s náma, nebo už máme tě na starost, nebo jak to bude? Tak, ten samý postup. Četa a teda zůstane zatím tamhle. Jistotka. Ten je tu sám. Dle rozkazu. Nikdo, teď se neprotahuj to. Vidím nepřítele. Rozumím. Nebude to čekat, pane. Nebude to ani čekat, ani nebude vůbec vědět, že se něco takového tady dělo kdy. Tak, tamhle koukám, jde pěkná elita. To jsou dobrý elita teda. A na ty bychom tam mohli nalákat nějakou pastičku, ne? Postarám se o to. Pojď. Poslouchám, pane. Všichni, tady je zvon. Ano, pane. Což není úplně dobrý, ale nikdo tu není, nikdo ho nehlídá, takže bychom měli zničit, podle mě, dokud je čas. Sice není povinnost spouštět alarm. Tak, tady bych mohl udělat co? Rozkazy. Zase nechci plýtat náboje, no, tak co snímat, jo? Bych udělal toto. Rozkladám. Bych je tady postřelil jak psi. Čekám na rozkazy, paně. To samý. Tuto pojde. Ty mě neuvidí, takže to je cajk. Granát, no jako nevím, jestli to je dobré řešení, ale uvidíme. Možná jo, možná ne, tohle znič. Vaše rozkazy? Říkám ještě, až projdou úplně před nás, aby jsme je prostě rozmasakrovali úplně. A jako jo, asi bych řekl, no tak nebylo to úplně, úplně nejlepší, ale... Ale podle mě v cajku naprosto. Ježiš, kdo? Počkej, tady ježiš. Pojďte kryt sem. Pojďte sem. Ty to rozlož. Ty jak bys met. Stoj na místě. Já chtěl k tomu zvonu, to je trapák. Jsem připravená. Ty jsi mrdý chlapec. Pane? Tak už to bývá, pane. Tak už to bývá, pane, bum. Tak a tohle nebudeme řešit, nebo ten se vyřeší sám? Hledám kryt. No tam číhá. To budeme číhat všichni, počkej. Jsem připravená. A nebo to uděláme takhle. Ano, pane. Jsem na cestě. Aha. Bylo to lepší. Dobrý, tak teď kdo potřebuje největší ošetření, to je v podstatě skoro nikdo. Ano. Tak pojď ty zase, no, medic, tento, medic dostává, jinak jsme všichni bych řekl, až moc dobří. Čup, a to jsem zbytečně vyplýtal, bych i řekl. Možná jsem to tam mohl nechat, ale tak každopádně jsme všichni full service, příběh pokračuje. Obsadit dvě ještě, teda asi za... Kde zase? Jo, počkej, tady budou všichni ty zasničení. OK. Tož tady, to je v cajku. Rozumím. Sleduj, tady s tím uděláme rychlý proces. Vaše rozkazy? Tuto půjde. Zóna. Zóna. Ano. Odjistit. Poslali jsme vesničany domů, aby se najedli. Tak. Zahřáli a počkali, než se vypořádáme se zdejší situací. Počuvám. Což bylo je... skoro hned, že? Zoltáne. Vaše rozkazy? Jdeme sem. Čekám na rozkazy, pane. Hledám obsaďte kryt. To. Tak, to bychom měli teda druhou část. Zniž náklad nějaký a zabíru skoro stojníka. No ještě to asi nebude úplně tak jednoduchý, ale jsme na dobré cestě. Tak, vlajka vztyčena. Jdeme na ně. Já i počkej, klid zase, jo, nežádej. Já vím, že zase ti to jde, že si hr, počkejte tady, klíč. Klíč využijem, tady je důstojník, tady jsou stráže. Tady je co, že to tady svítí červeně. Je dřevo na podpal, nebo co? Já jezdíš nákladňáky, kde jsou ty nákladňáky, ty budou ještě někde tady vepředějc. Ty koks. Tak počkej, my to vemem tady horem. Přes pole. Přes louky, lesy, pole. Ano, pane. Můžeme klidně tudy. O tudy to je jedno, tak dva jdou tudy, tři jdou tudy, domluvte se. Mám rád si. Rozumím. A tady to vypadá, že nic není, ne? Doufám. Postarám se o to. Pojďte tady dozadu, všichni.
na klid. To tady to vypadá, že tady ještě jako... Ale tam nic nebude, pojďme se. Rozumím. Pojďme se schovat tady. Nepřítel. Aj, už jsem ho taky zahlíd. Klid. Tyhle by nás vidět neměli, že ty jsou za plotem všichni, takže... Tam cajk. Tady se trošku obávám, že... A tak tyhle by se taky dali obejít teoreticky. Ano, pane. Vidím nepřítele. My tež, počkej, ten čumí tam, tak tohle je úplně mimo. To bych sem se dostal skoro nepozorovaně. Zkouším. Kde je ticho šlápek? Dle rozkazu. Měním pozici. Kde je druhý? Počkej, kdo? Kdo mě viděl? Jaj, to z průser. Tenhle ne. Měli jste vidět obličej oficíra Rudých, no, když nás to... zmerčil. Aha, tady, mrzáci. Pane. Prčit z práce, zase jsem si to zkomplikoval. Hledám nic, klid. Přesun sem. Připravenější už nebudu. Přesun sem. Měňte stealth, ty dej kulomet, ty ho asi ale budeš muset dát semhle, panáčku. Jinak bude zlé. Připravený. Pojď, bum. Kdo to mě tady hudí? Vaše rozkazy, pane? Nechte mě. Takhle se tady můžeme bavit dlouho. S tím nemám problém. Kulomečík rozložit. Oficír má možná vítr, bych řekl. Já vím, že tam nejsem jako úplně nejlíp. Nicméně zase tady... Tady nejsem úplně krytej, že jo. A tady ještě dva bych snes, sniper. Počuvám. Zaujímám pozici. Hej. Hledám kryt. Ne, už nic. Tady to jako ty. Rozkazy? Mohli furt trošku jako vylepšit. Ano, pane. Nevadí. Tady budou někde ty nákladáčky určitě. Pane? Dobrý. Neřešte, když jsou tupí, počkej, dojde pro ten klíč ještě. Ať to máme kompletní. No, jak zranění nejsme, takže tak špatný to nebylo. Poslouchám. Pár jsme jich vybrali, vyvraždili. Podíváme se tady na to vozidlo teda. Nebo co to tady je? A vozidlo kde? Ty koukaj krásně. Pojď ticho šlápku. Silent. Nepřátelské vozidlo. Už ho vidím. Aha. To je blbec. A se, no tak asi teď to nevím, teda. Pane! Zameriavám. To je jasný, že zdrhne. Sakra práce otrocká. Moje chyba. Moje chyba, byl jsem moc hr. Nebo respektive jsem mu nedal ten stealth mod. Taky nevystřelí, on je tam sám, jsou tam tři a on na ně jde jak by se nechumil. Tak ten klíč si vzal. Ano. Nebo si půjdem ze spoda, no ono to jako moc, no počkej, mohli bychom. Presouvám se. Mohli bychom zkusit vyklidit tyhle. Přece jenom stráže vlastně už tu nejsou. Rozumím. Že já ještě vlastně teď udělám takhle. Hledám kryt. Tak jim v podstatě přichystám celkem... Aha, počkej, jsou ještě tady. A to nám nevadí. Ticho šlápka beru. Ano. Hledám kryt. Nehledej. Začí takhle, ty mezi tím rozlož guliamet. Dej ho sem do vchodu. Tuto to půjde. Poslouchám. Ty jdeš sem, pak zdrhneš sem. Zaujímá pozici.
Tak. Schovej se. Kam až jdeš? No proto. Tebe vyřídíme hned jako druhýho. Nebylo to nic, neboj se. Neboj se nic. Takže tady by měl být klid zadu, za mnou. Co to tady vůbec si hlídal? Vůbec nic. Nevadí, tak jsem. Měním pozici, sniper. Smrtící Dead Eye oko, taky by mohl dát sem. Vem medika. Šup. Pane. Otevři dveře. Rozumím. A nic. Što? Je zde kdo-nibuď? Ne. Jasná věc. Už jdu. Dle rozkazu. On se prostě nepodíval. A je tu granátník. Pozor na něj. Co? Dveře odevřený. A nic to s ním nedělá. Nic, jdeme sem. Střelíme ho do hlavy, třeba se zpamatuje. Jdu na pozici! No tady, no. Nemusím si to ukázat. A proč tam se bojí? No proto, ale tu. Kulomečík nestřílí preč, jo? No tak, a tak tohle přece. Jako ten kulomečík je docela teda marný. Připravený. A kol se sestřelou hovojina. No. To půjde. Sice teda dostává bomby, ale... No. Já vím, no teď jste tam sám, snad vás nevyvraždí, tak jste legionáři. A tak orchestr no. Přišel o dirigenta. Přesně, dirigent. Sice teda tady jako zbytečné ztráty. Budeš v pořádku. Uvaž mi tady borca. Kulomečík snad asi ten, já nevím. Strana. Dobře. No, možná bych ho mohl fáčovat, no. Pravdu máš, když teda jako... Asi to zvládne bez toho. Pane? Čekám na rozkazy, pane. Pane? To by šlo. Pojďme všichni, nejenom ty. Pojďme, počkej. Kde je ten... Poslouchám, pane. Už jdu. Pojď. Kam čumíš? Sem, to je akorát čum. Samozřejmě. Hezky opatrně. Tuf. Tak, super. Máme tady lékárničku, jsou nějaký výbušniny, střelivo do pušky, střelivo do pistole, jako dobrý. Neříkám nic. Ale přeci jen. Připraven. A co tady to teda, to dřevo je nakonec na co? Rozhodně ne. Jak to mám udělat? To jsem tam jako jsem mohl nějak dostat teoreticky. Tak, počkej, fokus. Vaše rozkazy? Overím pozici. Pane. Pane. Rozumím. Tak, nesmí nám zmizet ty nákladňáky teď. Jo, a co není tam to, co jsem viděl? Ne, to je tady někde nahoře. Jasný. Okej. Okay. Tož tady to v tom poli, to je moje výhoda, to nikam neodjede. O to se postarám, nevím teda sice... Aj, tady ještě by mohly být nějaký věcičky. Počkej, hoď tam fokus, co tady je, stojí to za hřích? V téhle malebné vesničce bylo pohřebiště tanků. Ty kokso. Cože? No tak to je masakr. Pane. A je tu někdo? Ano, pane. Čekej, pane. Co, proč ty tady, no ty fokusuješ, jo? Uh-huh. Počúvám. Počuji? No ta polní kuchyně. Rozkazy? Taký vem. Vy tam nemůžete, to je škoda, kdyby jsem měl nějakou opraváreckou tu sadicu. A tak počkej, obsadíme věž, máme strategickou výhodu. Připravený. Mohli byste jít bez toho stealtha. Tichého režimu takzvaně.
Tady bychom mohli mít početnou výhodu, abych tady mohl dát křížovou palbu. Škoda, že nemám granátníka. Ukáž, kde? To je stejný všechno, ne? Počkej, není, ale prdlajs. Ježiš, vy jste tady, vy tady děláte co? Ty asi nebudeme řešit, ne? Počuvám. Tak, já bych udělal totiž jednoznačně. Kulomečíka zde. Ale mi to neskazit. Vy jste měli sem? Ne. Taky stealth všechno. Počuvám. Ano, paně. No, uděláme křížovou palbu. Pojď ještě sem. Vaše rozkazy? Ty se vymiň s tímhle. Rozkazy. Postarám se o to. Jde se na to. Pane. Tak, kdyby vozidlo chtělo... Kam jdeš? Vaše rozkazy, pane? Jsem na cestě. Tak, báječné. Děláte mi radost, takže tady rozložit. Šup. Tuto to půjde. Třeba vozidlo, aby jsme pokryli. Jde se na to. Tak. Pane? Přesně, ty stojíš znamenitě, ty to vemeš přímo takhle. Kdyby se rozjel proti nám. Připravenější už jdu do krytu. Pojď sem. Ty se asi moc nezapojí, jen tak zlehka. A už je to tady. Tak šup, odkryt karty. Odkryt karty, ať si vůle boží. Ústup! Ústup! Prý ústup, kam chceš ústupovat? Marný, marný. Připravený. Dobře to děláš. Tak, tady bych to udělal, ten pojede taky ze zora, takže tam to byl stejný postup, tam bych je vyplašil stejným stylem. Připravený. Sniper to vzal taky hodně pěkně za mě. Čekám na rozkazy, pane. Neznáju jak. Ty jsi nějaký civilista. Tady je otázka, počkej, tady si dáme fokusíka. Tady si ještě hodíme takhle zorné pole. Stejný postup, tady by to měl být v cajku. Tak počkej, tak ty by mě neměl jen tak vidět, já se tady krásně bych mohl teoreticky proplížit až do toho pole. Možná taky ne, já nevím, ale zkusím. Tady ty mě neuvidí určitě. Vyrážám. Čekám na rozkazy, pane. Úplně nádherně, co jo. Jsme všichni? Kompletní četa? Ano. Nemá to chybu. Tak, stejný postup. Zlikvidujeme úplně brutálně. Ten pojede zase sem, takže tady to uděláme. Takto. Křížná palba, sniper. Zde. Zde. Zapitel. Tady. Ne. Ano. Zapitel. Rozkladám. Čekám na rozkazy, pane. Není problém, už to máme. Šup. Ústup. Kam? Co druhý vůz schvátili plameny, si o něj Jarábková zapálila cigaretu. Přesně v ten moment se do ní Koňárek zamiloval. Vaše rozkazy? Oprava tanků byla nekonečná. Trochu jsem si schrupnul, ale Koňárek se mnou začal třást a žvanit něco o rudých a náhradních součástkách. Ukázalo se, že rudí si přivedli posilu v podobě celého tankového praporu. Naštěstí jsme byli tak nevyspalí, že jsme ani nestihli spanikařit. A už jsme byli v tancích připraveni rozsévat zkázu. Ano? Ty koks. Jaj. Karamba. Odsaď. Úkol zlikvidovaných nepřátel 0 z 58. Skoč do Polian. Poslouchám, pane. Jsme všichni v tankách, tyjo. Jde se na to.
A máme tady ještě, proč tyhle ty tanky? Jaj. Připraven. Čekaj, jak tři tanky? Každý obsluhuje dva. Rozkazy, pane. Rozkazy. Je nás dva, čtyři, šest, takže tři tanky. Jasně. Ano. Mhm. Rozkazy. Ano, pane. Jde se na to. Vidím nepřítele. Kde? Jdu dobře? Odkud jdou z meci? Odsaď, musíme to udělat prostě křížně, to znamená tady. Vaše rozkazy, pane. Tady. Aby jsme měli stejnou tak nějak podporu. No. Stůj. Jde se na to. Kouse, tady, stáhni se. Jo. Nepřátelské vozidlo. Rozkazy? Tak teď by to mohlo být, ne? Au. Ty koksa, kam jdou tyhle? Dobrý to mám. Poslouchám. Stahovačka. Bum, do těchhle nahoře, tam bych poprosil. Tak, teď se spojte se. Rozkazy je synem smrti. A to je blbý, boom. Jde se na to. Boom. Tady toho musíme, tak, ne, tady ten je primární, Připraven. Tenhle je primární. Tam to jinak bude pruser, boom, všechno do něj, plná palebná podpora, tím směrem všechno. Tak. Ale my, počkej, máme tady. Ne. Pojď do dalšího tanku. Stáhni se. Bomba, úplně jsme vyřešili, to vůbec nevíc, jo. Jdem. Tanky upravený a jdeme. 40 na 58, já si myslím, že jste skončili vážení. Čistě nechvátej, ale všichni tři, boom. A tak jeho takhle pěkný tankový bitvy. Chválím DLCčko, moc se mi to páčí. Boom. 45-58. Nádhera, tyjo. To měl jako tanků celou divizi. Prapor nebo koho. Boom. No milé rád. Nádhera, to když pálí ve třech, to je žrádlo. Kam ty zdrháš, prosím tě? Neboj se nic, budeš tam mít velice brzo za sebou. Posledních pět vojáčků? Aha, tady celý pluk. Jste se někde ztratili, co, borci? Útočím. Rozkazy. Bylo od Rudých hezké, že nám přivezli náhradní díly k našim novým tankům. Vesničané nám dali teplou večeři a i kam složit hlavu. Spalo se nám hezky s vlastními tanky za okny. My jsme se rozbili navzájem bez tak. Mise byla úspěšná. Není co řešit. Necháme je, nejsme vrazí. Legionáři. Boží. Konečně první se, kterou jsem dal na poprvé tady z DLCčka. Velice jsem si ji vychutnal, jakož to každou další, kterou teď hraju. Moc se těším na další. Fakt jsou dobrý tyhle. Takže se mějte krásně, budu rád, že mi tam dáte určitě lajčík, nějaký ten komentář určitě napište a budu se těšit u dalšího příběhu se Zoltánem. Mějte se fajn. Mohl bych dát i ten odchod, že, když už jsme u toho. A uvidíme se příště. Čauky.